ale prostě mi to přišlo jako gay party a tak jsem to chtěla nějak provětrat a proto jsem se přihlásila, ale taky mě nebaví dělat jako věci sama, nebo vlastně baví, ale už mě to nebaví. A tak jsem oslavila další zajímavé ostravské holky. Jedna z nich je Jarka Kořená, pak je to Gabka Orlitová, Terka Térová a Renata Ptáčníková. Všechny ty holky znám v podstatě přes svůj projekt Ovakopy, ale abych je nějak představila, ke každé se váží taková legrační historka. Například Jarku Kořenou jsem poznala, Jarka je prezidentka Stavovské unie studentů v Ostravě a když mi bylo 19 a nastupovala jsem na vysokou školu, tak jsem seděla na posteli a rozmýšlela se, co budu dělat a četla jsem zrovna nějaký jako školní článek, kde se psalo, že Jarka Kořená, prostě prvačka, založila školní časopis a já jsem seděla úplně zhrzená na té posteli a říkám, pane bože, já nebudu prostě nikdy dobrá, jak tady ta holka. Ona prostě dělá tolik věcí, je tak mladá, studuje u toho, pracuje, dělá prostě projekty. No a teď jsem tady taky, takže to jsem hrozně ráda, že jsme se vlastně takhle seznámili. Gabka Orlitová mi zakázala říct, jak jsme se seznámili, takže vám to neřeknu. Ale Gabka dělá, co tě ve škole nenaučí, B-Igr a taky to sama představí. Terka Térová, MyBoom, ta asi se taky řekne si něco sama. Terku znám taky přes Ovakopy a díky Terky vlastně Ovakopy bylo, nebo se odehrává ve Vivě a myslím, že i díky ní to Ovakopy narostlo do takových rozměrů, jakých narostlo. A Renata Ptáčníková, Viva Ostrava. A teď už jenom jestli nějaká ta osnova té přednášky, jestli jste si to četli, tak my vám nebudeme říkat, jak máte prostě podnikat, jak máte jít na ten svůj biznis. My vám prostě jenom řekneme, že tady jsme a je nás pět a každá představí nějaký svůj příběh a nakonec to zhrneme do společné myšlenky, přesně tak, jak to bylo napsané v tom našem medailonku. Takže tohle jsem já a můžete mě sledovat na Twitteru, Liskovák, a to jsou moje projekty nebo nějaké věci, do kterých se nějak zapojuju. Ovakopy je moje srdcovka, nevím, jestli jste o tom slyšeli. Ovakopy vzniklo před rokem a je to setkání lidí, co se živí psaním nebo zajímají se o psaní. Copywriting, PR, žurnalistika a tak dále. Tak to dělám teďkom v říjnu, nevím, jestli jste zaznamenali Rails Girls Ostrava, workshopy programování pro holky. Je to celosvětový koncept, vznikl už asi 2 roky zpátky, možná je to díl. A první tenhle workshop v České republice se konal v Praze a proběhl už 2krát a mělo to celkem úspěch. A už to bylo 2krát i v Brně a já jsem to přinesla do Ostravy 4. 5. října jsme to měli v Ostravě. A možná, nebo doufám, že to zopakujeme v dubnu, tak doufám, že jestli jsou mezi váma nějaký holky vidím, tak doufám, že určitě přijdete. Teďko moje vlajková loď se jmenuje Tieto, mám úplně boží triko, takže o tom taky něco povím. A ještě studuju na Ostravské univerzitě a trochu se zapojuju do Susky, byla jsem na jedné schůzce, ale hrozně ráda bych se zapojila do Majalesu, protože si myslím, že to je boží akce. A taky jsem členka CZ Campus Eros, každý rok bývá campus party v zahraničí, velká geek party pro několik tisíc lidí. Tohle, ano? Letos by měla být v Madridu, Kubo, ale myslím, že to ještě není oficiálně vyhlášené. Teďka bylo v září v Londýně. Ovakopy, už jsem to trochu představovala, projekt setkávání lidí, PR-ko, copywriteri, lidi prostě, co se živí psaním. A jak to vlastně všecko bylo, tady tenhle člověk, co vidíte na fotce, to je Jirka Urbášek, zdravím Jirku. A Jirka je super programátor, to mi nakázal, abych tady řekla, dělá iOS věci. Takže když si budete něco potřebovat, tak mu určitě řekněte. A já jsem před rokem vydávala takový celkem niterný článek o tom, jak to vzniklo, nevím, jestli to někdo četli. A vlastně ta myšlenka byla, Ovakopy vzniklo proto, aby mě mohlo z nešťastné lásky udělat šťastnou. Takhle to vlastně jsem tam napsala a takhle to doopravdy bylo. Měla jsem přítele a s přítel nebyl spokojený s tím, jaký vedu životní styl. A byla jsem v prváku a nic jsem prostě jako nic moc nedělala. A
prostě když jste v prváku, tak nepřemýšlíte nad tím, že byste se měli věnovat i něčemu jinému než škole, že prostě já jsem žila v tom, nebo vychovávali mě v tom, že půjdu na školu, budu mít skvělý známky a až do studiu, tak se mě prostě objeví nějaká firma a ta firma mě zaměstná a dá mi skvělou práci. No a takhle to není, ale já jsem to nevěděla. A on to věděl a tak mi to pořád tlačil do hlavy, ale já jsem to nechtěla poslouchat. A tak jsme se rozešli. Ale pak mi to začalo tak nějak jako všecko docházet. A hlavně mě Jirka inspiroval tím, že založil v Ostravě setkávání iOS programátorů, jmenuje se to iOSOVA. No a taky jsem si myslela, že když založím to OVAKOPY, tak že mě bude mít jako zpátky rád. Takže takhle nějak to vzniklo. Ale nebylo to jako jenom kvůli toho, zajímá mě copywriting, studiu češtinu, baví mě psaní, takže to bylo všechny takové tyhle faktory dohromady a vzniklo z toho tohle. Máme za sebou 4 setkání, teď 1. listopadu jsme oslavili rok. Bylo tam přes 100 lidí, myslím, že na Ostravu celkem dobrý. A hrozně mě to baví a doufám, že na konci března udělám celodenní konferenci v Ostravě, tak doufám, že se stavíte a že to vyjde a že to bude velký. Ale taky jsem ještě k tomu teda OVAKOPY. Když děláte tady ty věci, nebo s tady tímhle jsem si uvědomila, že to psaní možná není úplně to, čím se chci živit, nebo co budu v budoucnu dělat. A baví mě baví spojovat lidi, dostat je na jedno místo, bavit se s něma, vidět, jak oni se baví a jak to prostě všechno vstřebávají. Tak jsem si řekla, že OK, mám jeden projekt a zkusím se dostat do něčeho jiného. A pak přišlo tohle, nevím, jestli je tady Jirka, teď ho nevidím. Jo, tam Jirka. Příběh Railsů. Byla jsem teď v červnu na Barcampu v Brně a potkala jsem tam Honzu Koláře. Já jsem možná na tu fotku měla dát Honzu, protože Honza byl takový ten nakopávač. A Honza mi říká, ahoj, za týden prostě pořádám v Brně workshop programování pro holky, prostě přijď, bude to boží, vyzkoušej si to a možná tě to natchne a třeba bys to mohla převést tu myšlenku do Ostravy. A já říkám, OK, a on mi ještě k tomu řekl, a už jsem o tom říkal prostě Jirkovi Vyhrkovi, to je tam ten člověk, zdravím Jirku, a Jirka to možná bude dělat taky, tak mě to úplně nadchlo, protože Jirku znám taky nějak rok a hrozně mě inspiruje. Jirku jsem vlastně potkala loni na barcampu a líbí se mi, co dělá. A Jirka pořádá v Ostravě Peča Kuča a přijde mi to hodně dobrý projekt. A tak jsem si myslela, že když se dáme dohromady, tak vytvoříme něco super. Takže jsme začali dělat na Railsech, akorát bohužel jsme ten projekt nedotáhli spolu, takže nakonec to skončilo na mě a teda 4. 5. října jsme pořádali tenhle projekt. Ale když odešel Jirka, tak přišli další lidi a nebyla jsem na to sama. A paradoxem je, že prostě na holčičí akci stejně potřebujete za sebou mít ty chlapy. A bez tady těch chlapů bych to nikdy sama nezvládla. Tohle jsou naši koučové. Zdenko Nevrala, hlavní kouč, Dan Dimitrov, Petr Běla, doktorandi z Ostravský, Jarek Žáček a Tomáš Stupka, Michal Šimon, který teď tady přednášel, Mirek Raška, Honza Pobořil a Láďa Martinčík. Skvělý chlapi, hrozně jim za to děkuju, že se mnou do toho šli a doufám, že v březnu, v dubnu do toho půjdou zase. A vlastně, jak to všechno takhle kolejo, ty projekty, tak jsem se dostala do Tieta, k tomu se váže právě tady ty Railsy. Já jsem, Tieta bylo partnerem Railsů a týden prostě po té akci jsem tam měla jít dořešit nějaký sponsoring a sednu si tam do zasedačky a místo toho, aby se mnou řešili sponsoring, tak mi říkají, OK, my jsme si vás tady pozvali proto, abychom vám nabídli práci, takže to je celkem fajn a myslím, že to je celkem dobrá jako cesta. Je to dobrá cesta, co bych k tomu řekla. A tady nějaké moje body nakonec. Obklopujte se správnými lidmi, to je prostě úplně nejdůležitější. Nebýt Jirky, nebýt dalšího Jirky, nebýt prostě spoustu ostatních lidí, kteří vás podrží a kteří prostě ví, co dělají a kteří vás někam směrují, tak bych tady prostě nestála a nebyla bych tady. Takže tak. A buďte vidět a proto myslím, že příští barkem by se tady měli všichni stát, třeba místo mě, protože já myslím, že toho nemám úplně tolik říct a myslím, že mezi váma je mnohem víc šikovnějších lidí. A taky si myslím, že bychom se měli potkat, napište mi, jestli se vám líbí třeba ty projekty nebo se chcete seznámit a dejte si se mnou na afterparty skleničku, tam jsou nějaké kontakty a já děkuju a pozvu tady Jarku Kořenou.
jo, jde to? Super. Tak jo. Tak já moc děkuju Květce za krásný úvod. Ahoj, já jsem Jarka. A to jsem já. Taková jsem byla už na základní škole a na gymplu. A to velmi odhodlaná. Nikdy jsem nebyla spokojená se současným stavem a vždycky jsem musela prostě makat a snažit se věci měnit a pracovat. A dokonce tady mám dneska i jednoho spolužáka z gymplu, Mirka Rašku, takže ten asi potvrdí, protože vlastně spolu jsme už na gymplu rozjeli časopis právě studentský. A bylo to právě z tohoto důvodu, že jsme chtěli něco změnit a chtěli jsme něco nového začít. A potom jsem nastoupila na univerzitu, na Ostravskou univerzitu a jak vidíte, najednou to byl pro mě šok, protože času bylo hodně a chlapa jsem neměla, takže čas volný byl a stejně tak vlastně ta univerzita nezabírala tolik času, takže jsem si říkala, co teď budu dělat. Čas je a protože jsem vlastně znala lidi, kteří dělali právě majálesy, dělali ve Stavovské unii studentů, tak jsem si říkala, půjdu do toho, zkusím to a třeba to bude to pravé. Tak to všechno začalo. Ve Stavovské unii jsem byla zhruba půl roku a vlastně hned poté byly prezidentské volby. Já samozřejmě jsem byla takto vyukaný prváček, takže já jsem vůbec nevěděla, co a jak. Ale kamarád mě podpořil a říkal, běž do toho, kandiduj, běž do toho, to zvládneš. Takže já jsem si říkala, tak možná třeba to nějak jako i půjde, tak já to teda zkusím. Jo, protože jak už bylo předtím na tom slajdu, tak pořád jsem měla v sobě toho bojovníka. Takže jsem šla do toho. A toto je náš tým. Současný, respektive byl, když jsem vlastně nastoupila a začala jsem pracovat pro Stavovskou unii studentů. Bylo to tak, že vlastně kamarád Adam, který mi v podstatě Stavovskou unii studentů přenechal, tak mi přenechal vlastně Stavovskou unii studentů spojenou, protože oni byli dvě tady v Ostravě, byla na Ostravské univerzitě na Vysoké škole báňské a já jsem jako ten vyukaný prvák vlastně skočila do toho, že jsem rovnou začala vést tu spojenou Stavovskou unii studentů Ostrava. Což teda byl dost šok, ale my jsme na tom začali s novým týmem usilovně pracovat. To je náš kancel na Hladnovských kolejích. Máme kulatý stůl, říkáme, že jsme rytíři kulatého stolu. A začali jsme pracovat. Náš největší projekt je právě Majáles Ostrava, který vlastně předtím taky býval jenom vlastně na Ostravské univerzitě zvlášť a na Vysoké škole báňské zvlášť. A my jsme ho spojili. My jsme ho spojili stejně jako Stavovskou unii. A ten první spojený majáles byl teda obrovský, byl vlastně na Slezsko-Ostravském hradě. Možná jste tam, byl tam někdo z vás? Byl někdo na majálese? I 2013-2012, super, super, tak určitě víte. Takže vlastně nám přišlo, zvýšil se počet návštěvníků z 8000 na 14000 v roce 2012 a vlastně 2013 byl ten projekt minuloroční, kde nám přišlo 16000 lidí do dolní oblasti Vítkovic. Takže tak to vypadalo. A to byl v podstatě obrovský úspěch, protože celý náš tým byl v mnohem nový. Nevěděli jsme, co a jak, bylo to náročné, ale prostě jsme se zatěli a jeli jsme a takhle to dopadlo. To je vlastně hlavní scéna, před kterou byl ten DAF zhruba těch 10 000 studentů, nejenom studentů, možná se tam právě někteří z vás byli. A toto je náš současný tým. Je nás vlastně z původních asi 10-12 členů, je nás momentálně 35 na obou univerzitách a snažíme se dotvářet studentský život, jak jen to jde. Takže kromě majálesů máme i časopis, máme studentské rádio. Vlastně děláme i menší párty, přednášky, konference a podobně. Takže snažíme se, aby tady ten život na těch univerzitách bylo něco lepší. Takže byl to úspěch.
Ale co jsem se naučila, tak úplně na závěr takovou nejdůležitější myšlenku, že když opravdu něčemu věříte, opravdu zatím jdete a makáte, tak se to povede a jde to. Všechno jde, když se chce, jak se říká. Takže to je za mě. Super, děkuju. Tak, já bych se vám taky ráda představila. Já se jmenuji Gabka Orlitová, Květka mě tady přizvala také jako jednu z těch strašně akčních údajně v Ostravě, takže za to jí děkuju. A když jsem se nad tím zamýšlela, proč mě tady asi pozvala, tak mi z toho vylezlo, že přece jenom asi něco akčního ve mně je, protože mi to říká více lidí. A ta moje akčnost a tvrdohlavost, která se projevovala od malička, tak dopadla nakonec, takže jsem v nějakých 17 odjela studovat do státu, kde jsem odmaturovala a potom o nějakou dobu později do Anglie, o nějakou dobu později ještě i do Koreje. No a všechny tady ty zkušenosti mi dali, já řeknu, strašně moc, a kdybych měla být konkrétní, ve státech jsem zažila svůj první obchod, kdy jsem v podstatě vlezla do pohřebního ústavu, abych prodala inzerce a vydělala peníze, abychom mohli hrát školní divadlo. Takže to byl zase úplně jiný přístup. Dalo mi to rozhled, dalo mi to takovou schopnost ozvat se, nebát se vyčnívat z davu. No a mimo jiné takový to hlavní, takový ten challenge accepted přístup. Jo? Nebát se výzev, přijímat ty výzvy a podobně. No a já bych tady teďka ráda mluvila o tom, co je pro mě takovou hodně velkou výzvou poslední rok, plus minus, k čemu se hodně věnuju. A to už je to, co zmínila Květka, a to je projekt Be Eager, a ne, co tě ve škole nenaučí. Ví někdo z vás, co znamená eager? Tady angličtináři. Jestli ne. Eagle je orel, ale eager je něco jiného. Ne, eager je... Tak, super. Přesně, hladový, dravý, dychtivý. A to docela vystihuje tu myšlenku, to, co tě ve škole nenaučí. Co tě ve škole nenaučí, je rozvojový program pro spíše už mladé lidi, nejenom pro studenty, který je založen na základních 4 hodnotách. Ve škole vás nenaučí proaktivitě, to znamená, nenaučí vás tam vidět výzvy, přijímat je, hledat ty příležitosti a nečekat právě na to, jak říkala Květka, až si vás po škole jenom nějaká firma najde a někam si vás možná vezme a dosadí vás. Neučí sebekázně vůči těm cílům. Mě strašně vždycky štve, když někdo říká, že má takový a takový cíl a stejně si zatím nejdou. Sedí na zadku, ať jsem slušná, a čekají, že teda se něco stane, nebo vysílám pozitivní myšlení do vesmíru, ono také mě určitě přijde zpátky. Další věc, kterou neučí, tak je taková ta přiměřeně sebevědomá komunikace vítězů. Buď máme absolventy, kteří přijdou a řeknou, já chci 35 nástupní plat plus nějaké benefity a podobně. No a nebo se strašně často setkávám s lidmi, kteří mají zkušenosti, jsou šikovní, ale v konečném důsledku mluví, hlavně mě tady vemte, protože já stejně nic neumím. No a ta poslední věc, která mě strašně štve, že se taky neučí, je to, že vás nenaučí věřit v to, že dokážete něco změnit a že můžete dělat i to, co vás baví a nemusíte být ti normální, kteří se jenom zařadí do toho běžného a přijatelného sociálního ekosystému. No a abych se trošku pochlubila, protože z toho mám radost, tak celkem má projekt, co tě ve škole nenaučí, 36 absolventů. Proběhlo 5 turnusů, které mají právě po dobu 3+1 dne. 3 dny jsou výjezdový, trávíme 3 dny na chatě, kde někteří nemají ani signál, někteří to, tím pádem internet je úplně mimo, takže je to fakt, dopřáváme těm účastníkům luxus myslet jenom na sebe, přemýšlet o sobě. Máme tam vždycky 3 mentory z praxe, lidi, kteří jsou úspěšní manažeři, generální ředitelé, lidi, kteří jsou malí živnostníci, i lidi, kteří jsou majitelé větších firm. Takže účastníci vždycky, co nám tam přijedou, tak mají příležitost se s nima pobavit podrobněji. 95% našich absolventů do konce školy nemá problém se uchytit ale v oboru a v tom, co chtějí dělat, v tom, co je baví. Takže nenastupují jenom na nějaké brigády na inventuru noční do nějakého obchodu. No a 46% našich absolventů podniká nebo začalo podnikat, z čehož mám strašnou radost. Některé tu vidím, myslím, že Kuba Herman tady, Jirka Urbášek, Tomáš Potočka vidím tamhle ještě, možná nevím, jestli jsem někoho přehlídla, tak se omlouvám. No a z čeho mám největší radost, takže zatím šla nula. 0 českých korun z evropských dotací a podařilo se nám to udělat nějak jinak. Takže na to jsem hodně hrdá.
A kdo za tím vším v podstatě stojí? Když jsme se bavili právě, tak jsme zjistili, že přece jenom ty chlapy jako potřebujeme. Květka už to tady řekla jako krásně na začátku. A za tím vším stojí v podstatě můj táta, který, jak jsem říkala, že jsem byla studovat v Anglii, tak on tam tehdy přijel a strašně ho štvalo to, že tam studuju business school, ale neučí mě tam dělat business. To, že sice se dokážu ozvat, ale stejně tam není tlak na to, aby vás ta škola ani v tom zahraničí nutila více do té praxe. No a on tehdy řekl, že mi za bakalářské zkoušky a za bakalářský titul nebude dávat žádné hodinky nebo klíče od auta a takhle. No a protože je majitelem vzdělávací společnosti Akademie Orlita, která se zaměřuje na soft skill dovednosti, tak mi dal takový kurz, co tě právě ve škole nenaučí, já jsem měla s nějakými 8 kamarády. No a dopadlo to tak, že možná někteří z vás znají Lukáše Hrdličku, který teďka byl jedním z mentorů na Pioneers Campu ve Vídni. Další se chytli zase Ludka Odehnalová v Německu, ve Švýcarsku, další ve Španělsku, ale nebylo to sbírání mali nebo sbírání jablek, byly to fakt práce, které ty lidi bavily. A ať už se ti lidi potom chytli v korporátech, nebo začali podnikat sami na sebe, nebo budují firmy, tak se jim to daří výrazně více. Tak mi připadalo škoda tady tu myšlenku celou neposunout dál. A aby ten dárek nezanikl, tak jsem se právě pustila do celého projektu Be Eager. Takže za to moc děkuju. No a to, co já jsem si vzala, tak mě to strašně baví. A když vás potom za to, co děláte, takhle někdo nosí na rukách a jsou to ještě samý chlapy, které byste něco naučila, tak je to ještě lepší. Takže to je za mě. Budu ráda, když pak si spolu povykládáme víc a teďka předám slovo dál. Dobré dopoledne, ahoj. Jedním z absolventů, na které Gabka zapomněla, jsem já. Mé jméno je Tereza Térová, je mi zhruba nějakých 22 let a jsem, troufám si říct, žena podnikatelka vlastním, nebo jsem jednou z hlavních představitelek týmu gerilové reklamní agentury MyBoom. Jejíž logo vidíte za mnou. Chtěla jsem vám říct, jak dlouho fungujeme, ale bohužel při tom, jaký jsem workaholik, už si ani nedokážu uvědomit, jak dlouho vlastně fungujeme. To znamená, je to zhruba nějakých pár let. A za tu dobu se nám povedlo nazbírat nejen spoustu zkušeností, ale také spoustu úžasných klientů, kteří jsou pro nás mnohdy více než jenom klienti, ale stávají se z nich i naši přátelé. A drží se nás tak trošku i občas proti naší vůli. Jedním z našich klientů je třeba i Fantek, který probíhá kousek vedle. A hostesky, které v podstatě registrují, nebo které vám budou pomáhat občas najít cestu, kam budete potřebovat, nebo jídlo, na které budete mít chuť, tak ty jsou třeba zrovna naše. Čím se zabýváme? Říkala jsem gerilový marketing, netradiční reklama. To je to, co dělá MyBoom. Děláme reklamu, která by měla pobavit svět a trošku ho změnit k lepšímu. Tahle myšlenka vznikla tak, že nevím proč, ale mým velkým životním koníčkem je právě marketing. A jednoho dne jsem se seznámila s marketingem, který se jmenuje gerilový a který se nezabývá nudnými billboardy nebo nudnými letáky a tak dále. Ale snaží se posunout tu reklamu blíž k zákazníkům, tak aby bavila nejenom ty zákazníky, ale aby firmám přinášela větší efektivitu. To znamená, děláme reklamu, která nás baví, která baví naše klienty, která baví prostě všechny. A díky tomu se nám podařilo i vybudovat tým lidí, které tahle práce baví a kteří, doufám, chodí do práce rádi. Získáváme okamžiky, na které nezapomeneme a díky tomu se mi splnil v podstatě můj sen. A protože, jak říkala Gabka i Květka, za vším hledají nějakého chlapa, tak můj chlap v pozadí je Robin Vašnovský, díky kterému v podstatě vznikla nějak má aktivita v podnikání, by se dalo říct. Třikrát proč. Proč jsem s ním začala chodit? Protože
No tak jako souvisí to, podnikáme spolu, takže na rovinu jsem si říkala, když tady Květka v podstatě měla taky nějaké své vyznání, tak mnoho lidí neví, že jsem začala s Robinem chodit, protože po řadě nezdarů jsem si řekla, že prostě budu mrcha a konečně začnu být zlatokupka. A Robin si v té době kupoval auto. A kupuje si ho stále, podotýkám. Ale bohužel se mi to nějak nepovedlo být až tak mrcha. Takže když jsem se s ním seznámila, přišla jsem na to, že teda to auto ještě pár, možná nějakou tu dobu nebude, tak jsem se rozhodla, že si na něho teda vyděláme spolu. A další proč zrovna s ním podnikám, protože i když už jsem si podnikání předtím vyzkoušela v 18, tak jsem přišla na to, že mi chybí možná jako ženě, nebo možná jako mít konkrétně o sobě jedna podstatná věc, a to je mít... Prosím? No tak co to bylo? Řidičák. Ne, řidičák mám. Dokonce taťka je profesionální řidič, takže možná bych klidně si jako na to řízení i vsadila. No, takže chyběla mi jedna věc, teda řidič. Možná víc věcí, které vás napadnou, ale teda ta podstatná v tom podnikání pro mě byly vize a cíle. Já jsem vždycky dokázala podnikat ve věci, která mě bavila, ale nevěděla jsem v podstatě, proč to dělám. No a potom přišel Robin bez auta a ukázal mi, že člověk může mít na podnikání i nějaké pěkné vize a cíle, proč podnikat, čeho dosáhnout. A tak nějak jsme spolu dali dohromady, jak zatím jít. A proč zrovna MyBoom? Protože marketing není to jediný náš projekt, bych možná chtěla říct, ale MyBoom se nás drží asi tak nejvíc, protože se v něm můžeme najít a vždycky se v něm můžeme nějakým způsobem zdokonalit a dělat věci, které nás baví. No a to za mě možná vše. Určitě bych tady mohla strávit daleko déle času, ale dám slovo Renče, ta se tady určitě bude chtít zdržet díl. Takže budu ráda, když si mě najdete, ať už na Facebooku nebo na webu. Většinou často lidi říkají, že jsme všude, to znamená, věřím, že budete mít dostatečně velkou příležitost si mě najít a seznámit se třeba se mnou lépe. Děkuju za pozornost a předávám slovo. Šipečka. Děkuji. Dobrý den, za ty fotky jsem dala Myland, tak doufám, že je oceníte. Já jsem taky vlastně přemýšlela nad tím, co bych dneska chtěla říct, když jdu do chlapského prostředí, plného pěkných chlapů. A musím říct, že je to vlastně to, že mě celou dobu provází partnerství s muži, které moc ráda dělám. V jakékoliv podobě. A jedním z těch věcí je zrovna partnerství na bázi biznisu. A já jsem vyrůstala ve zlaté kleci mého otce. A to mě docela nejvíc ovlivnilo, celý můj život ovlivnil právě ten můj otec, protože já jsem vlastně nemusela nic dělat a pořád jsem se měla dobře a pak jsem se vdala. A ono to už tak nebylo. Takže můj otec byl první člověk, který mi řekl, běž něco dělat. A on mi to vlastně říká doteď, protože v jeho očích moje práce je sranda. Takže on by chtěl někdy vydělávat tolik peněz, co já, a nedělat nic. Takže to je můj otec. Potom je to Tomáš Heisler, toho určitě znáte. Je to takový ultra... svobodomyslný člověk s velkým srdcem. Je to člověk, který mě ovlivnil zhruba, když jsem byla řídila jsem mezinárodní projekty a byla jsem hodně taková kariéristka. Byla jsem na blond a pořád lítala letadlem a bylo mi dobře. A Tomáš Heisler, pořád jsem hledala něco, co mi v té práci chybělo. Pracovala jsem pro různé zaměstnavatele a pro velké korporace a venture kapitál třeba,
Takže ono už to teďka docela nikdo neví, protože co máme Vivu, tak pořád prezentujeme jenom Vivu, ale vzešla jsem z takových startupovských rodin. A Holanďani tady přišli úplně s prvním projektem a jmenoval se Českomoravská záruční banka. Z toho vznikla a jmenoval se Českomoravský záruční rozvojový fond. A tehdy začaly první startupy, například Mlékárna Kunín nebo Aero. To už krachlo, takže nevím jméno, ale dělali jsme due diligence, což je absolutní analýza všech financí a dokážu najít doteď v účetnictví organizace některé položky, které naši čeští podnikatelé dokážou skovat dobře před bankama, aby se si mysleli, že mají dostatek peněz na své podnikání. Takže tohleto jsem se naučila a pak jsem přišla k tomu, že tohle mě nebaví a potkala jsem Tomáše Heislera na jeho stránkách people.com. Je to people.com.cz a on tam měl ty kurzy peníze nebo život, což mě totálně dostalo, protože řeší to, že všichni se jdeme zabít pro to, aby jsme mohli 4 hodiny žít. Takže 8 hodin nebo 16 hodin makáme, abychom prostě potom ty 4 hodiny žili a měli pizzu a popcorn a Coca-Colu a nákupní centra a měli jsme se prostě tak dobře, že si můžeme koupit Apple a iPhone a co ještě máte rádi? Hadry a vypadali super, měli super image a tak. A byli bezemoční, protože to už se nenosí. Tomáš mi ukázal cestu, kdy se snažil s lidma pracovat tak, že se oni sami mohli mimo systém rozhodnout a dali si svobodu rozhodnout se, jak budou pracovat v životě. A já jsem pochopila, že tohle je úplně ta moje cesta, protože jsem se celý život snažila přijít na to, o čem ten život je. Tak jsem se vdala podruhé a tohle je můj současný manžel. Je to můj první startup, protože jsem do něho tak dlouho hučela a byla jsem tak, taková zvláštní manželka, vlastně jsem doteď, že on udělal Laura Coffee a můžete ho najít na té druhé straně, ten, co vám čepuje tu kávu v tom klobouku, tak to je on. A dal výpověď v dobrém jobu a začal dělat rodinnou pražírnu, koupil si velký stroj a smrdí nám to po baráku. Ale je to super a kafe chutná. Takže tohle je moje první dcera, jmenuje se Laura a teď tady pobíhala druhá dcera, teda jako ještě nepobíhá, má asi 3 měsíce, takže jsem matka, která je neustále činná jako sopka. Rozmíchávám emoce v lidech, dokážu docela příjemně pracovat s lidma a vlastně moje projekty jsou vlastně nejsou moje, takhle bych to chtěla říct, že všechny ty projekty, které dělám, tak dělám moc ráda s lidma. Pro mě není cíl, jak holky povídaly, třeba to byla moje etapa, taky se prohrabat tím, že celou dobu máte ten cíl na té ledničce, prostě někdo tam má chci zhubnout, někdo tam má chci vydělat milion a odjet na Bahamy. Já žádný cíl nemám. Já mám prakticky jen ten život. A ta celá cesta se skládá z neustálých malých věcí, které mě obohacují, což už jsou takové ty pozitivní keci, takže jsem chtěla říct, že tohle to jsou projekty, které stojí za lidma, s kterýma pracuju. A možná jsem je trochu vymyslela nebo nějakým způsobem popohnala k životu. Nicméně maluju, to je ten obraz tam. Tenhle je zatím nejpovedenější, protože je nejvíc normální. Potom tam je kousek Vivy. Viva je první coworkingové centrum v Ostravě, které jste mohli možná navštívit. Je v Hrabůvce a vedle Broadwaye. Jo. Často je tam My Boom a najdete tam všechno, jakýkoliv boom bude váš, když přijdete do Vivy. A děláme různé věci s tou Vivou vlastně, protože tam máme děcka, někdo je ekolog, někdo je startupář, někdo je innovation tank, tak prostě se setkáváme na tom poli, někdo umí finance, někdo umí psát projekty, my se nestydíme a neštítíme se žádných peněz, to znamená,
kdokoliv přijde a neomezuje nás, tak si rádi vezmeme. Možná je tady spoustu mužů, kteří by mě taky rádi podpořili. Teď si dělám srandu. Každopádně nikdo nám nic nedá, kromě té Unie pořád. No. A v sponsoring už ale dostáváme od ledna, bude na stránkách, takže kdybyste chtěli kliknout. Nové podnikání je knížka, kterou pořád píšu a mažu a píšu a mažu. A je to spíš o té cestě, takže nikdo ať nečeká žádné prostě přístupy a žádnou guru příručku. Bude tam spoustu příběhů, které jsou zajímavější než samotná kniha a moje teoretická část, protože to budou lidi jako Táňa Fischerová, Libor Malý z Jobs.cz, co založil a pak ho prodal, a různí takový další lidi. Příjemné. A pak ještě úplně pecka na závěr. Připravujeme s kamarádama TEDx Ostrava, který se bude konat v Gongu příští rok 8. listopadu. A už teď vlastně každou neděli skoro máme session u mě doma kvůli těm dvou dcerkám. Třeba jsme přibrali do týmu Petru Hradilovou, co dělá festival v ulicích. Dělá to s náma Zlata Holušová z Colors a další, a například Květka a různě. Takže jsme takový, Jindra Fáborský asi. A tohle to je teda jenom taková úsečka v čase, kterou bych teda ráda představila. Doufám, těším se na vás, prostě když ne na afterparty, poněvadž bych si musela připíjet mlíkem, tak někde jinde. Díky. Ještě. Tak možná jste si všimli nějakého toho průniku, že v každém tom příběhu se objevoval nějaký chlap, a to je ta naše hlavní myšlenka, za vším hledej chlapa. A tak to prostě je a bude a prostě nikdy nebudeme asi úplně soběstační. A za to vám děkujeme a já jsem hrozně ráda, že holky přijali moje pozvání a že jsme tady mohli setkat úplně všecky. A teď ještě... Takže abychom z toho dali i nějaký takový fakt jako závěr, tak jak jsme akční a aktivní, tak my strašně rádi soutěžíme. Hodně rádi. Jestli mi to posuneš dál? Máme rádi výzvy, které nám kolikrát dávají i ti chlapi tím, že nás buď totálně, až už z nešťastné lásky, ze šťastné lásky, nebo jenom tak nás něčím naštvou, nebo nám dají nějaký podnět. Rádi ty výzvy řešíme a akorát bychom vás teda chtěli poprosit, abyste nám všichni v tom strašně fandili, protože nás to prostě všechny moc baví, bych řekla. Takže moc děkujeme, že jste přišli. A Květka teda říkala, ať ještě dodáme, že si máte užít zbytek bar kempu, ona fakt chce s váma tu skleničku na té afterparty, takže potom se tam, teďka už dvě, takže potom se tam za náma určitě stavte. Kolik vás tady je? Kolik toho vydržím? Jo, stačí mi asi dvě skleničky vína, takže to bude dneska zajímavý. Moc se na vás všechny těším. Můžu ti dát za to flešku, já tady jsem nafasovala úplně skvělý flešky, ty je to. Tak to máš za dotaz, můžu ti to poslat. A teďkom asi, jestli máte na nás nějaké otázky, já jsem nafasovala skvělý flešky a ráda je rozdám. Ano, Jirko? Můžu jenom já říct, já si myslím, že určitě ano, protože... Ne, protože jako vidím to na těch projektech, že to je hrozně jednoduchý, že něco potřebuju a přijdu za nějakým klukem a mrknu a prostě mi pomůžou. Takže nevím, co holky, jak to máte. No tak za mě taky ano, protože ženu podnikatelku nikdo moc nevidí, to znamená, když někde se přijde, tak je to hnedka takový pozitivní klad. A teďka nedávno Robin o mě dokonce říkal, že jsem jeho icebreaker, protože když se chce s někým seznámit, tak pošle mě. Jestli já mu toho člověka odchytím, hodím na něho úsměv a potom toho Robinovi předávám a dulovit dál. Takže řekla bych, že to pozitivum je určitě. Já asi neřeším nic v IT. Protože
jsou tam i ženy, které jakoby zastávají tu reálnou práci. Tak by mě zajímalo. Můžu zpět dotaz, byl jste tady, když jsme prezentovali se každá? Ne. No, tak to byste možná věděl, že my ani jedna nejsme za IT. No. Takže přeju vám hodně sesunutí ze židle. My máme nejen úsměv, ale i mozek. Já bych možná řekla, že úsměv podle mě pomáhá vždycky všem, nejen ženám, ale i mužům, že pozitivní přístup obecně pomáhá ve všem, co děláte. Věřím, že i v IT. Moje motto je úsměv je základ úspěchu a myslím, že tohle je jako fakt hrozně důležitý. A jenom tam ještě Jirka, ano? Zapomněla na ty flešky. Za mě teda spíš asi ne, záleží asi, jak moc člověk maká, ale že bych se setkala s tím, že by mě od někud vyblokovali jenom kvůli tomu, že jsem holka nebo žena, tak to asi ne. Říká se většinou ta diskuze o ženách v politice nebo ve vysokém managementu, že mají nějaké vlastnosti, které tomu chybí a které jsou unikátní pro ženy. Tak jestli tohle cítíte, jestli tohle si myslíte. Já to možná za sebe odpovím na tyhle dva dotazy. A to, že já to teda určitě vidím, že je na mě často pohlíženo jinak, že jsem žena a to právě vzhledem tomu, že děláme Majáles a teď si vemte, že tam jsou všichni technici muži, že jo? Když řešíte prostě, já nevím, ozvučení, jo? Řešíte stavbu pódií, řešíte pronájem areálu, všechno, jo? Tak tam v podstatě není jediná žena, oni se samozřejmě souvisí to i s věkem, ale je to jako, co to tady ta holka chce, jo? Ze začátku samozřejmě, než jim dáte najevo, že teda opravdu víte, co děláte a opravdu víte, že jako to myslíte, že to myslíte vážně. No a já bych teda navázala na to, ale myslím si, že to určitě chybí v mnoha ohledech, protože myslím si, že možná, nevím, jestli teda za všechny holky možná řeknou, ale myslím si, že často právě vnášíme ten mezilidský prvek tam, kde třeba chybí trošku a jsme třeba schopni některé situace, já teda za sebe to vidím, řešit třeba s klidnější hlavou a právě jako tímhle způsobem, takže já jsem workaholik, já nebudu odpovídat. No, ono je to cesta. To, co děláš. Moment. Já rozumím. Jestli bych mohla odpovědět, je to cesta, ale každopádně tohle dělat jakoby není třeba, protože oni ti chlapi se pak dívají třeba i na něco jiného. Ne, teď si dělám srandu. Je to cesta a já si myslím, že když člověk vyjadřuje sebe a tvoří si ty věci nové, nenavazuje, tvoří si věci nové, tak nemusí nikomu nic dokazovat a ono je to hodně svobodné potom. Já děkuji za dotaz a děkujeme taky společnosti Jan Mavel, kteří věnovali knížky. A teď jsem měl mikrofon. Určitě ano a víc bych si věřila. A já vzhledem k tomu, že jsem workaholik, tak bych asi víc relaxovala, protože i člověk, když podniká rád a baví ho práce, tak to není jediné, co by měl dělat.
Pustila bych se do toho znovu, určitě. Asi bych se nezabývala některými detaily tak moc, jak jsem se s nima zabývala a trápila. Asi už bych šla rychleji co něco, ale šla bych do toho znovu. Já bych byla chlap, ne. Já bych neudělala vůbec nic jinak. Já můžu říct za sebe, že všechno je správně. Fakt ono, si člověk toho pak všimne. Jo, já taky jednoznačně bych do toho šla, ale určitě bych chtěla začít mnohem dřív, protože prostě jo. A už asi bychom měli končit, takže se omlouvám. Tak děkujem. Na to afterparty potom. Můžu vám to někomu dát.